Míro, vítám tě nakladně, ale asi jsi si ten úvod představoval trochu jinak. Děkuju moc, tak tenhle zápas nám nevyšel, o tom žádná. Když začátek byl dobrý, tak pak jsme polevili a musíme se zamyslet a začít makat a něco s tím začít dělat. Tobě samotnému se to asi hodnotí těžko, protože nevíš, jaká je ta situace. Ty jsi v podstatě asi z letadla šel rovnou na let, nebo jak to s tebou bylo? Tak já jsem v pátek přiletěl a byl plán, že pojedu domů a že v pondělí přijedu, ale nějak narychlo jsme udělali, že to vyřídíme rychle a v sobotu jsem měl nakladno na trénink a už dneska jsem hrál, takže těžko říct, ještě jsem tu chvíli, ještě nemůžu nic hodnotit, ale těším se na to a budu rád, když budu moct pomoct tomu týmu a je pro mě radost se učit, že se budu moct učit od takových hráčů, jako je Jágr nebo Plekanec. Ten tvůj přesun na Kladno byl jako blesk z čistého nebe, bylo to tak jenom v médiích, nebo to tak bylo i ve skutečnosti? Neplánoval se nějak tvůj odchod, bylo to narychlo, nebo si věděl delší dobu, že ve Finsku to není ideální, že je ta možnost, že by si mohlo odejít? Tak já věděl, že tam je možnost odejít, protože nedostal nebo nehrál jsem tolik v prvním týmu, takže jsem cestoval mezi dvouma týmama, mezi Mestisem a Ligou. A hrál jsem v Mestisu a hrál jsem dobře všechno, ale chtěl jsem zpátky do Česka hrát, prostě se rozvíjet a je to lepší, než být v hledišti, prostě se rozvíjet, pracovat na sobě a je mi furt 20, takže mám se co učit a musím se furt zdokonalovat, takže tady taky jsem se rozhodl, že tady si myslím, že to bude nejlepší cesta tady. Takže těch variant bylo víc a Kladno bylo pro tebe číslo jedna, nebo bylo Kladno v podstatě jakoby jediný, kdo se ti v tu chvíli nakontaktoval? Určitě tam bylo víc těch nabídek, ale nejvíc se mi líbila tady ta nabídka, že prostě budu moct se zlepšovat a uvidíme, jak to půjde a doufám, že pomůžu. Je třeba výhoda, já si troufnu říct, že ty některý ty kluky znáš, třeba Matyho Filipa, to je taky Jindřich Ochradešák nebo Adio Kubíka, možná Ondru Machalu, tyhle ty mladý, je to pro tebe výhoda, že nejdeš úplně do neznámý kabiny? Jo, to určitě taky hrálo velkou roli, protože když jsem byl ve Finsku, tak tam jste prostě sám a je tam tmá, zima, takže je to těžký tam být takhle sám a tady nakladně já znám Adio Kubíka, už odmala jsme spolu hrávali a Matys Filip, s tím jsme hrávali v Jindřicháči, takže určitě ty kluky znám, jsem strašně rád, že to můžu být a i když se nám nepovedl dneska zápas, tak udělám všechno pro to, abych tady pomohl, abych zapadl do týmu a aby jsme udrželi tu extraligu. Krom toho, že jsi dneska utržil hnedka první šrám jako správný rytíř, tak jak hodnotíš, jak se ti vůbec hrálo, když jsi v podstatě takhle přišel narychlo do toho týmu? Tak mě osobně se hrál docela dobře. Myslím, jako, že to nebylo špatný od nás, já jsem hrál s Matysem Filipem a měli jsme tam hodně šancí, myslím, že kdybychom proměnili ty šance, to jsme si udělali, tak by ten zápas mohl vypadat jinak, ale to se vždycky takhle říká, že kdyby něco, tak by to mohlo být jinak, ale my jsme je neproměnili, takže na to musíme zapracovat a do dalšího zápasu musíme to proměňovat a zlepšit to. V poslední třetině na místo nějakého tlaku jste se spíš sesypali, dostali jste 6 gólů, tak jak to pozoroval ty, v podstatě žil si s tím týmem na střídačce, byla tam skleslost nebo co tam bylo za emoce v tu chvíli? Já jsem byl na šití, takže já jsem tam asi u 3 gólů nebyl ani na střídačce, takže nemůžu takhle říct, ale určitě to všechny mrzí a musíme s tím něco udělat, začít prostě od těch základních věcí a všichni musíme bojovat až do poslední minuty, nemůžeme to takhle vypustit.